odletěl. Ten už hore, pozri sa. Ty vole, ten už hore, to je hajzlí. Já to stejem. A točíme, normálně ta otoče, budeš přistávat na to. Ty rále. Pohody, tento. Ráta. To nie je ten průlov, nevěděl. To asi jasný. Zabrali mi to tráka? Je. Čo povieš? Jo, súpa, neskoro. Tak on je jasný znak toho, že je to tak, ako to má byť. Aj sa na ten zapadný. Dobre. Už. Ako si tyhle lietal s orlami, tam je buď myšak alebo orl. Jo, šido. Parabéns.